Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z u dalšího dílu z Painter's Guild. Stále tady rozšiřujeme, pokračujeme ve výstavbě, v malování. Hele, tohle pošleme zase šéfa, šéfíka na to. A ježišmarja, to on mohl malovat v tom stylu. On je současný styl a on chce... Ne, šéfe, musíte rychle se vrátit, protože... Běž míchat barvy. Nováčku. A šéf je tady, šéf je doma. Rychle běžte, šéfe, protože tohle je přímo úplně jak dělaný pro vás, tenhle obraz. No počkej, penízo, běž tady pomoc. Penízo, bude dělat tady. To zatím necháme, on to namaluje šéf, já si myslím, to stihne v pohodě. Už je unavený sice, mistr, kolik mu je vůbec? 51 let, ty bláho. Ale dobře, ještě maluje na svůj věk. 107, vidíte to? 107 zlaťáků, wow. Urgentní, to zvládnou tady naši dva učenci. 98 výdaje. Sakra, mistře, musíte to dodělat, než omdlíte, než usnete. Mistře, dodělejte to. Nesmíte usnout ještě? Tak, šup, no, sláva, mistře. To bylo to tak. Zkusíš si svůj obraz další? Jo, vyzkouší si to, uvidíme. Další zprávy ze světa. Indies, to nebude asi nějaká kapela. Christoph Columbus se vrátil ze svých cest na západ a tvrdí, že objevil, že doplul do, nebo že dosáhl, doplul do Číny a Japonska. No, to bohužel ne. Doplul, kam on doplul prvé? Na Haiti, ne? Nebo někam? Myslím, že... Já mám kej pocit, že on doplul na Haiti. No, nevím. To už si teda, abych pravdu řekl, opravdu nepamatuju. Z dob dějepisu. Ale něco takového to bylo. Ale vidíš, 31 zlaťáků. No, výborně. Můžeš si koupit nějaký sušenky nebo něco k jídlu. Hele, šéf ti pomůže, budeš se učit od šéfa. No a já nevím, co tady s těma zbylejma teda. Ježišmarja, no to je krásný, ale to bychom nikdy nedali teda, to bychom... Ne, ježišmarja, ne, fuj, ty bláho, jsem to málem přijmul. Nevím, co teda tady jako s těma zbylejma mám dělat. Koupíme si tady třeba to tělo je sice hezký, ale k čemu... Jo, no to, oni na to můžou levelovat, že jo, no jenže problém je, že oni ty naši už nemůžou jako vylevelovat moc. Koupíme si tady kytku. Co? Kladáme nahoru. A cože, oni zatkli? Borizoli, ty vole, co jsi udělal? Byl zatčen za to, že nesplatil dluh, ty gamblere jeden. Kolik? 200 floridů. Kolik mu je? 21. Borizoli, ty... Dobře, zaplatím za něj. Šmejt jeden. Běž si lehnout, Borizoli, nechci tě ani vidět. Snažíme se z tebe něco vychovat. Učte se od mistra. Bude to dávat všem, jasně. Tak, urgentní. No, počkej, já to dám spíš eklektikovi, to bude lepší. On to aspoň částečně může namalovat podobně. A navíc tady Penízo je pomalej. Hele, ty běž míchat. Tak, šéfe, běžte si lehnout, Frančeko si taky Frančekovi už je 42, ty bláho. Běž to malovat tady s penízem. No, já vím, no, to stojí za prd, protože jste to malovali úplně v jiném stylu, vy blbci. Běžte to malovat takhle. Tak, a...
kolik máme? 450. Jasně, co ty chceš? Ale to by mohlo jít. Eclectic. Ale není eclectic vlastně, sakra. Takhle. Dobře, to dáme. Akorát teda Borizoli tady bude sám. To bude teda zajímavý. To bude teda hodně zajímavý. Borizoli, jestli tady něco ukradneš, zkazíš, nebo pro tebe zase přijdou, že někomu něco dlužíš. A my budou za chvilku zpátky všichni. On by to měl dát, když je ten eclectic 101 zlatáků, tyjo. Platíme čím dál tím víc. Výborně, 164 zlatáků. Běž to dodělat, šéfe. Borizoli, ty jdi míchat barvy. Tohle to musíme vzít, to je urgentní. Skvěle, to já penízo, pomůže mu Frančeko a všichni malujou. Všichni jedou jako fretky. Tak, dobře. Tady bychom si teda mohli ještě udělat teda už to pozadí nějaký, takhle třeba. To je hnusný. To je taky hnusný. To je lepší, ale stojí to 200. Proč ne? To je krásný, 250. To už není moc. Jo. Získáme aspoň větší prestiž. Nějaká princezna k nám přišla. Tak, to namalujete pro ní. Ty, když ti dám k tomu, tak co budeš dělat? Nic. Můžeš koukat z okna. Jo, tohle to ale bych chtěl, aby maloval mistr, protože to namaluje částečně aspoň mistr. Pak. Tak. Ale si jí lehnout. Budu muset koupit nějakou postel zase ještě. Ty jsou stejný, no, ty postele. Hele, koupíme se fakt divím, že tohle je pohodlnější než tohle. Koupíme tuhle za 300 ta židle. Proč je to? Ale to je stejně drahý. Ne, koupíme takhle, kdo si půjde lehnout? Ty si půjdeš lehnout a šéf si půjde lehnout. Frančeko zůstane. Jo, Frančeko ale nemá barvy. Co ty chceš? To půjde namalovat mistr. Ten má rád tyhle ty malý prácičky, to mu vyhovujou, když to není obrovská katedrála. Radši dělá na těch menších zakázkách, než na těch obrovských. Když si lehnout na chvilku. Protože je to takový fakt jako příjemnější, no, pro něj. Tak, výborně. Si lehnout. Ještě bychom mohli něco koupit. No, co bychom mohli koupit? Další tady book, knížka. Tak, bychom mohli koupit sem. Tady bychom mohli teda vybrat nějaký to pozadí zase. Tak, a mohli bychom pak vybrat nějaký ten materiál na... Na... Ježišmarja. Teď jsem úplně ztratil niť. Úplně nevím, co jsem chtěl říct. Mistrovský kousek bychom mohli koupit. By se mohl zase někdo pokusit, co? Kdo se chtěl pokusit? Frančeko, ty ses nepokusil. Hele, ty už na to máš své. Pokus se o mistrovský kousek. Bude ti radit mistr. Namaluj to takhle. Takhle to namaluj. Akorát ono možná bude lepší teda, když on to bude malovat vždycky v té době, kdy je aktuální ten styl, ne? Nebo kdy je aktuální ten trend, si myslím. To bude asi lepší, co? Takže teďka měl spíš Penízo malovat svůj mistrovský kousek, než Frančeko. Co ty chceš? Jo, ten už se nemůže, ten chce cestovat. Jo, tak si běž zacestovat.
Ježišmarja, my nemáme šéfe, dělej to, míchej to. Sorry, ale to fakt ne. No, to nemáme, jasně. Míchej, míchači. Ohně of vanities. I've been ordered to burn. Cože? Savonarola přikázal spálit obrazy, knihy a umění ve Florenci. Tvrdí, že křesťané se příliš přiblížili nebo prostě se dostali blízko k té řecko-římské kultuře. What the fuck? Ale já z toho žiju, ty vole. A výborně, takže Francesco Mattei se konečně stal mistrem. Tady bude naše galerie. Galerie mistrů. To prohodíme spíš teda, ale takhle. Co? Co je teďka v trendy? Penízo, to je trendy, tak to běž namalovat. Ty nemusíš to, tak si běž lehnout. Musíme vydělat nějaký penízky. By mě zajímalo, co se stane, až uplyne ten čas. Když nebudeme mít, kdybychom neměli dostatek peněz. Sakra, ten už spí, tak to dodělej to, Francesco. To je velká zakázka. Tak. Peníze asi odpočne. A asi bude muset jít začít míchat barvy. Jak to tak vidím, protože by nám došly, to bychom nestihli domalovat. Urgentní. To za chvilku asi stihneme. To dodělaj. Tak, můžeš jít začít dělat penízo na urgentní tady malbě. Problém je, že penízo je pomalej, tak mu pomůže Francesco a šéf vám namíchá barvy. No, jenže Francesco za chvilku asi usne. 106 florinů. Když si lehnout. Tak. Co chcete tady? Ježíš, to je... To ne, to nedáme. Co? To dáme. Tak do toho jdeme. Ale ten obraz jsme nedokončili. Sakra. Sakra. To je špatný. Hele, možná se stínou vrátit a možná to doděláme. To, ale na to budou muset makat mistr s penízem. Dělejte. Jasně, super. Dělej. Problém je, že penízo je pomalej, takže mistr to musí... Ježiš, co tenhle zase magor? Savonarola... ze Savonaroli udělali kacíře. Respektive papež z něj udělal kacíře, ho prohlásil za kacíře a upálili ho veřejně, když poté, co přiznal, že jeho vize byly, poté, co přiznal, že si vymyslel ty svý vize. Sakra, tak to bylo, to nabralo docela drsný teda obrátky. Co všichni nějaký unavený. Barvy máme, tak si běžte lehnout. Běžte si rychle lehnout. On sem jde zatím nějaký Jouda s požadavkem na obraz. Tak, ale penízo už je... A, peníza potřebujeme. Penízo už je odpočaté, hezky, chlapec, tak to namaluje. Co máme tady za druhý obraz? To namalujeme tady šefík. Penízovi pomůže tenhle. To zvládnou takhle. No, nezvládnou, protože nemají barvy. Sakra. Tak, ale zvládnou to v klidu úplně. To je krása. Rok 1498. Jsme zase poskočili. Kdo pak se vrátil? No, Borizoli, tak jak se směl? Už si povýšil. No, skvěle. Tak nám běž namíchat barvy. Cucáku. Jsi furt cucák. No, P.
Stejný zoby se mohl brzy pokusit o svůj mistrovský kousek, ale asi to necháme na to, až bude Sfumato trendem. Si myslím, že to je takový, že to bude takové ideální, až bude Sfumato trendem. 58 je mistrovi, 39 je Penízovi a Frančeko 47. Mistrovi to nějak trvá, co vám trvá? Jo, protože ono to je sakra obtížný. To je sakra obtížný obraz, 4hvězdičkový obraz a mistr se s tím vypořádal skvěle, 4hvězdičková krása. Mistře, to dáte. To dáte, mistře. Akorát to musíme rychle odkliknout, protože by se mohlo stát, že to nestihneme. Včas, hurá! Ty bláho. Ne, sakra, on odešel, jsem se ho nevšiml. Mistře, z toho jste tak hotov, že si budete muset jít odpočinout. Jak je na tom tenhle obraz? 2,5, 3 hvězdičky. Skvěle, to je pohoda. Máme tady další. Mistře, můžete, prosím, tady s Borizolim. Jmenuje se Borizoli. Borizoli, skvěle. Penízo. Snad si brzy namaluješ i ty svůj mistrovský kousek. Máme teda spoustu peněz teďka. To jsme našetřili. Vyčerpaný. Sakra, jsem si vůbec nevšiml, že on je vyčerpaný. Borizoli. Borizoli nyní ztrácí zdraví a musí si odpočnout. Borizoli, neubírej mi, rychle si běž lehnout. Tak. A nebo to proměníme. Eklektik bude lepší na to, když to bude malovat ve všech stylech. No, už se nám to zase trošku posouvá do něčeho. Otázka je do čeho. Snad se nám to posune do toho Sfumata. To by si pak mohl teda... Frančeko je taky totálně unavený a Penízo tak... To by si pak mohl Penízo namalovat svoje mistrovské dílo. To by bylo jedině dobře. Jaj, tak to je Brutus tohle, to je Brutus, to bychom ani asi nedali. Když to dáme takhle, eklektika dáme na tohle, tebe dáme sem a tebe dáme sem, 92, 100, wow, my to dáme. Serem na obraz. Kašleme na obraz, to dáme tohle, to dáme. Paráda. Sorry, obraz někdy příště. Zatím si budeme moci něco koupit. Co si koupíme? Tady toho moc ale fakt není teda. Jako abych pravdu řekl. No. Koupíme si pořádný židle? Ne. Koupíme si... Sochu si koupíme. Jo, sochu si koupíme. Ta nám přidá prestiž tady. Tak. Koupíme si ještě něco. Můžeme někoho najmout? Nemůžeme. Protože musíme se rozšířit, abychom mohli někoho najmout. Vidíš, já jsem tady vůbec nepostavil ty zdi, že jo? To taky dodává prestiž. Postavíme si tady ty za těch 150. Tady si taky postavíme za 150. To nám zvedne trošku prestiž. Myslíte, že to stihnou? Já myslím, že to nestihnou. Uvidíme. Třeba jo, ale pochybuju, to jsem možná vzal zbytečně, ale ona by mi, jako stejně by mi klesla prestiž, jo. Raffaello Sanzio. To bych chtělo najmout nějakýho tohle z toho velkýho malíře. Kolik můžeme? 900 zlatáků, ty bláho, to jsme si měli, to bych musel ale někoho vyhodit asi. Mistr je brutálně unaven. Ten mi možná umře asi brzo. Co to je za obraz vůbec? Ježiš, to je v tomhle stylu. No, nevím, možná bude lepší. Stihnou to? Oni to stihnou. Já myslím, že to stihnou. Oni to stihnou. Vy jste kluci šikovní. Vy to stihnete. Že jo, dělej. Šup, hoši. Oni jsou unavený. Pekelně unavený. Ale jo, stíhaj. Kousíček. Jo.
Ty bláho, tak to bylo těsný, to bylo tak. Tady vezmeme ještě jednu zakázku a to bude pro tuhle epizodu všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost. Posuňce, díky, že jste sledovali tohle video z čeho vlastně? Jo, z Painter's Guild. A my se uvidíme zase někdy příště. Sakra, udělej to. Tak, čau.